Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak v investiční aplikaci Trading 212 nakupovat ETF neboli burzovně obchodované fondy. Ještě než si celý postup ukážeme, tak mějte na paměti, že v tomto videu nenaleznete žádné investiční doporučení a investování také může vést k trvalé ztrátě vašeho investovaného kapitálu. Proto, abyste tedy ETF pomocí aplikace Trading 212 mohli nakupovat, musíte si prvně na váš investiční účet vložit peníze. Poté, co máte peníze na svém investičním účtu vloženy, tak v dolním menu klikneme na ikonku lupy a nyní si vyhledáme dané ETF-ko, které bychom chtěli nakoupit. Poté, co máte dané ETF-ko vyhledané, může se vám ve výsledcích vyhledávání zobrazit více možností. Zde si dejte pozor a vyberte si tu variantu, která se obchoduje na burze, případně v měně, které vy chcete. Takže kliknutím přejdeme do dané varianty. Zobrazí se nám detail daného ETF a zde klikneme na tlačítko Nákup. Tímto se nám zobrazí formulář pro nákup, takže zde zadáme počet akcií, které bychom chtěli nakoupit, případně zde klikneme na šipku vedle textu Počet akcií. Tímto se nám zobrazí podmenu a vybereme položku Hodnota. Tímto si můžeme zadat konkrétní hodnotu, za kolik bychom dané ETF-ko chtěli nakoupit. A pokud toto máme, klikneme na tlačítko Kontrola příkazu. Následně se nám zobrazí souhrn našeho příkazu. Zde si zkontrolujeme, jestli je vše v pořádku. A pokud ano, tak klikneme na tlačítko Odeslat příkaz k nákupu. A tímto je po malé chvilce vše hotovo a váš příkaz by měl být vypořádán. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.